Tak potom ještě pracuju pro dalšího operátora a jednu komunitní síť. Takže o čem se dneska nějakým způsobem budeme bavit? Nějakou obecnou autokonfiguraci, jakým způsobem to bylo dělané na IPv4, tam dneska máme k dispozici v podstatě jenom DHCPv4. Tam je to jednoduchý, oskoušený a nějakou dobu už neměný. U IPv6 pro autokonfiguraci adres známe dva způsoby. To vlastně SLAEC, což je bezstavový protokol, a pak stavový nebo bezstavový DHCPv6. U prefixů tam je to jednoznačný zatím. Doufejme, že to tak i zůstane. Tam zatím máme k dispozici jenom DHCPv6 prefix delegation a občas se objevují návrhy typu, jak přidat prefix delegation do router advertisementu a takový hrozný věci, ale naštěstí jsou to vždycky jenom určitý návrhy a zatím se to nějak dál nehlo. Tak, k tomu Slacku nebo k tomu nastavení přes ohlášení směrovače, tak je to bezestavový. Je to poměrně jednoduchý protokol. Původně vlastně uměl jenom autokonfiguraci adres a ohlášení brány toho routeru samotného. Dělal to pomocí EUI 64. Na rozdíl tu MAC adresu, zinvertoval tam jeden bit, přidal FFFE doprostřed a použil to jako identifikátor. Nyní už to je trošku komplexnější autokonfigurace, umí to přidávat i DNS, který to dřív neumělo na začátku, rekurzivní servery, domény a dokonce se objevilo i option jako Universal RA, které teďka zase jako nějakým způsobem zamrzlo v IETF a tam umožňovalo dávat tam jakýkoliv data v podstatě. Výhody tohletoho jsou, že je to poměrně jednoduchý, je to povinný pro hosta, aby vůbec IPv6 dokázal pracovat. Má to v sobě to základní routování, kdy to dává tu default gateway pro tu síť. Ovšem má to i takové nevýhody, které asi ve firmách uslyšíte poměrně často, a to je, že to mimo kontrolu absolutně, že si tam ty hosti generují adresy, jak chtějí. A nevýhodou taky je to, že tím, že už tam není jenom EUI 64 jako identifikátor, tak se to dost špatně dává do DNS. Jo, my jsme to máme takovým způsobem nasazený na univerzitě, ještě z dob, kdy bylo jenom EUI 64. Takže tady máme subdoménu IP6, snad ještě pořád, a na té jsou ty adresy s tím EUI 64. No, ale nemůžeme to použít na ty služby, který to nemají nastavené staticky, protože prostě už v tuhle chvíli nevíme, jestli teda ten host použije EUI 64, nějaký dočasný adresy nebo ty dočasné stabilní adresy. U těch vůbec netušíme, jaký budou, protože je tam spousta věcí, které jako z pozice operátora nebo provozovatele sítě prostě nevíme. Tak, pak tady máme DHCPv6. To je jak ve stavový, tak bezstavový autokonfiguraci. Bezstavová v podstatě jenom nějaký to ohlášení těch dalších informací typu DNS a podobně. S tím, že pro tu stavovou se potom dá použít i prostě pro to přiřazení adres jako takových. Původně to byl jediný způsob, jak ty informace o DNS předat v IPv6, pak to naštěstí bylo vykompenzované v tom Slacku nebo v tom ohlášení pomocí směrovače, tak tam už ty informace byly doplněny. Takže nyní vlastně pro některé sítě je vlastně úplně nepotřebný. A taky v tom hraje určitou roli, takže jako ne úplně každý ho podporuje. Výhodou je to, že je to víc pod kontrolou, protože můžu říct tomu hostovi, jakou tu adresu má mít, pokud teda znám jeho identifikátor.
Je tam těch informací víc, možno předat, můžu ho přidávat do DNS, můžu to dělat dynamicky, různýma hookama do DHCP serveru. Nevýhodou je ovšem DUID. Mám ho tady napsaný čtyřikrát, ne náhodou. Existují aktuálně čtyři typy toho DUID. Taky potom samozřejmě jsou tam nějaké další nevýhody typu každý OS to má jinde, každá distribuce to může mít jinde, může to být jinak zapsaný, ty informace může zvolit různý. Další nevýhodou je to, že není povinný. A máme tady jednoho vendora operačních systémů pro telefony, který s ním jaksi vůbec nekamarádí a říká, že ho nikdy implementovat nebude a že možná teda bude implementovat DHCP V6 Prefix Delegation, ale tam nevím o tom, že by to zatím udělal. To, co neřeší, tak neřeší to routování jako takový, co znamená, nepředávám default gateway, takže tím pádem ta síť, kdyby tam neměla cokoliv jiného, tak ty paket sice se bude schopný nakonfigurovat adresu nejspíš, ale nedostane se ven, protože nebude mít vědět, jakým způsobem to má udělat. K tomu DUID aktuálně jsou čtyři typy. Objevil se teďka nedávno v IETF Sixmanu ještě jako pátý typ, naštěstí teda jenom ve fázi návrhu. A ty čtyři typy jsou Link Local plus Time, to je ten první LLT, jsou jaký Enterprise Number, Link Local, ten, toho nikdo nemá rád, přesto tam je, ale nikdo ho jako téměř nepoužívá. A pak možnost vygenerovat DUID z UUID. Co je zajímavé na tom Link Local DUID je to, že on ho nepoužívá ani různý výrobci síťových zařízení, kde je pevně zastavěná síťová karta, je tam pevně zastavěná MAC adresa, která se prostě nemění, měla by být v rámci toho výrobce určitě unikátní, měla by být unikátní i v úvozovkách celosvětově, ale přesto nevidíme to, že by to jako moc jako vendoru používalo. Například si pamatuju Ubiquity, který myslím ještě do roku 2018 dělalo to, že používalo to Link Local and Time, ovšem při každém restartu toho zařízení v rozporu s tím standardem si generoval DUID nový. Jo, protože to, nikde ho neměl uložený a prostě používat Link Local adresu mi přišlo moc špatný, protože mu to není úplně doporučovaný, tak v rámci jako tohoto doporučení generovali DUID po každý nový. Takže přiřadit pevně IPv6 prefix nebo adresu nějakému zařízení, když se vám mění DUID po každém startu, není úplně jednoduchý a úplně dobrý. Tak, pak se tady objevil ten návrh na to použít dokonce IPv6 adresu jako identifikátor, což úplně nechápu a vypadá to, že to snad narazilo na slepou uličku, tak že se toho ani nedočkáme. Co je trochu problém, je nalezení takového DUID, protože ve Windows to je tuším jednoduchý, tam je to v nějakém IP konfigu nebo v něčem takovým, ale na Linuxu ho dokážu třeba přepsat v Network Manageru, jsem schopný mu to tam zadat, ale úplně jsem ho tím nenašel jako univerzálně, kde bych takový identifikátor našel. Pokud by někdo věděl, kde ho najít, jako napříč distribucema, napříč systémama, budu jedině rád, ale já jsem zatím takový místo nenašel. To má každý ten klient, to může mít napsaný úplně někde jinde, podle toho, jakýho klienta používáte, jaký používáte nástroj na konfiguraci sítě. Může se různě zapisovat a nikde napsaný jako na krabici, jako MAC adresa není. Tak, co jsem se dozvěděl na kurzu IPv6 na RIPu kdysi dávno, že v IPv6 ISPeak neřeší adresy, ale prefixy. Pak se jdem podívat na nástroje konfigurovat prefix. V dnešní době se dostáváme v podstatě jenom
protokolu DHCPv6 prefix delegation, nějaké další možnosti autokonfigurace úplně nejsou, aspoň jako obecné síti. Je to stavový protokol. Když ovšem přestane fungovat z nějakého důvodu, tak nastává problém. A ten problém je o to větší, když funguje tak napůl. Výhody v podstatě má stejný jako klasický DHCPv6, těch informací tam může předávat poměrně hodně, je pořád pod kontrolou, je tam pořád používané to DUID, což je i ta nevýhoda. A můžeme samozřejmě potom nějakým způsobem i delegovat reverzní DNS zóny a další věci. To, že není povinný, není úplně povinný pro hosta, pro router, výrazně doporučovaný by uměl, je kritický tím, že řeší i routování. A to potom ukážu na dalším obrázku. A pokud od něj chceme jenom základní věci přidat prefix, používáme nějaký klasický rozložení té sítě, že používáme relay, a jsou to, řekněme, už hotové boxy, tak to funguje v celku dobře. Pokud ovšem od něj budu chtít nějakou další specialitku, víc prefixů nebo další věci, tak ne vždycky to funguje úplně dobře. V mailing listu DHCP nebo DHC Group, tak jsem se dozvěděl, že DHCP Prefix Delegation není routovací protokol. No, a nebo je? Když se podíváme na obrázek nějaký velmi jednoduchý sítě, kde máme nějaký DHCP V6 server, máme nějaký delegating relay a máme tam nějaké dvě uživatelské sítě. Všichni víme, že uživatelé jsou zlatý, takže proto mají zlatou barvu. Tak tyhle ty dvě sítě dostanou od toho serveru skrz relay nějaký prefix. Ten tam je uvedený u každý z těch sítí. A problém ovšem je, že na rozdíl od klasického DHCP, tak DHCP prefix delegation vyžaduje někam ten prefix zapsat a jakým způsobem se tam ty data pro ten prefix mají dostat. To znamená, a priori tedy řešíme routování. Jo, a na to, abych věděl, kam mám poslat paket, který je pro adresu 2001db80c100 a nějaký další identifikátor, tak já potřebuju vědět, že ten relay to má rozeslat přes link local adresu v tom případě FE80123. A tohle to musí být někde v routovací tabulce zapsaný. Pokud to tam nezapíšu, tak nevím, kam ten provoz pro tuto adresu mám posílat. Tohle je rozdíl proti jak konfigurací hosta, kde tu informaci nepotřebuju, protože toho hosta mám přímo na lince. A mám tam přímo na lince nakonfigurovaný ten prefix. Takže tam vím, že když to pošlu na linku někam, tak prostě to dorazí se svýmu cíli. Zatímco u prefix delegation, to je routovací protokol svým způsobem, protože potřebuju řešit routování a potřebuju to do té routovací tabulky zaníst a potřebuju to eventuálně z ní i smazat, až ten lease doběhne. No, mohl bych jít ovšem s tím DHCP prefix delegation ještě dál. To potom s tím se úplně nepočítá, ale já teoreticky můžu zabalit ten prefix dvakrát. Jo, můžu si tu zprávu od toho klienta, od toho requesting routeru zabalit do té zprávy skrz to relay a můžu to udělat ještě na dalším kroku a můžu to udělat na dalším kroku a na dalším kroku. Takže teoreticky, když bych každý ten delegating relay se podíval do toho paketu, který jaký prefix komu přidělil a jaká je ta adresa toho dalšího routeru, tak by si to mohl zaníst do routovací tabulky postupně klidně přes celou síť. Což rozhodně není to, k čemu ten DHCP protokol byl navržený, ale teoreticky to možný je. K čemu já potom potřebuji IGP protokol typu OSPF, ISIS, RIPNG, RIPNG,
k čemu to, to vlastně potřebuju potom, když mi vlastně ten DHCP prefix delegation dělá úlohu toho routovacího protokolu. Samozřejmě k tomu, co tomu to určený není, ale teoreticky by to takhle mohlo fungovat. Protože v tom DHCPv6 prefix delegation těch implementacích jsou některé věci, které někdo dělá špatně, nebo aspoň takový názor, tak jsme přišli já ještě s dalšíma třema spoluautorama s návrhem RFC 8987, kde vlastně vypisujeme nějaké hlavní věci, které by ten DHCP relay měl dělat. A potom tam budu mít odkaz na to, takže je to v tom nalezení. A ten relay z hlediska toho, že sice prefix delegation není routovací protokol, ale dělá routování, takže svým způsobem i je, tak musí udržovat, co se týče routování, routovací tabulku. To znamená, pokud je delegovaný prefix, musí si ho zapsat. V případě, když je doběhne list, musí si ho smazat. A ten záznam tam v té tabulce musí udělat ze stejnou délkou prefixu. Není možný, že si klient dostane třeba /64, on si tam napíše /56. To by byla ještě ta lepší varianta. Ale horší by bylo, kdyby se tam napsal obráceně. Jo? A přidělil by se /56, teda v rotovací tabulce by bylo jenom /64. To, co taky musí, je filtrovat ten provoz. To znamená, pokud nějaký router dostane prefix, tak by měl se zároveň podívat, že z toho routeru nechodí zdrojové adresy, které mu nepatří. To, co může dělat, tak je třeba ohlašovat ten prefix do IGP protokolu, typu OSPF například. Aby ten protokol, pokud teda zjistí, že je přiřazený, tak aby ho ohlásil, že ten provoz na ten rozsah má přijít k tomuhle tomu relay. A když ho teda ohlásí, tak ho musí stáhnout po vypršení. Taky by měl implementovat nějakou ochranu proti routovacím smyčkám, protože pokud by klient zjistil, nějakým způsobem přišel od informaci o tom, že má přidělený nějaký prefix a dorazil by mu na vanové rozhraní destination address, která by patřila do toho prefixu, tak on by nevěděl, co s ním má dělat. Takže co se může stát je, že ten klient to pošle zpátky přes to vanový rozhraní tomu delegovacímu routeru a ten to bude posílat tam a zpátky, dokud nedojde nějaký hop, nějaký counter na hop vlastně maximum. Tak, kromě toho jsme tam napsali ještě nějaké obecné požadavky na DHCP relay. Znamená, že nesmí, ten základní princip je, že nesmí měnit samotný obsah zpráv mezi klientem a serverem. To není úloha toho relaye k tomu, aby nějakým způsobem to měnil. Co by měl, co musí povolit, je víc prefixů uvnitř vlastně té jedné zprávy toho IAPD. Stejně tak, jak v rámci jedné zprávy nebo v rámci více zpráv, musí umožnit více prefixů pro jednoho klienta. Tyhle ty věci, s těma se setkáváme v případě, když třeba dochází k přečíslování těch sítí. Tak může v tu chvíli mít těch prefixů přidělených víc. Jeden nechá vypršet potom a dojde vlastně potom k uvolnění jednoho z nich, ale ten druhý pořád má. Může mít ten relay více rozhraní a měl by umožnit dokonce i duplicitní DUID. I takovéhle věci se v těch sítě můžou objevit, i když podle standardu samozřejmě DUID mají být unikátní, nemá docházet k tomu, že by se opakovaly, ale to stejně tak MAC adresy by měly být unikátní a taky dobře víme, že ne vždycky jsou. Takže i tohleto je možný, aby na více rozhraních byly duplicitní a DUID mezi těma rozhraníma. Jo, i takovéhle věci se můžou stát a ten relay by s tím měl počítat. Jo, samozřejmě v případě, když unikátní DUID je nutnost pro fungování té sítě, tak by takováhle věc měla být zakázatelná. Počet prefixů na klienta by měl být taky konfigurovatelný.
No, pokud vím, že dávám maximálně dva prefixy, tak asi jako nemá úplně smysl, abych povolil tomu klientovi říkat se o další a další prefixy, dokud by prostě zaplnil celou rutovací tabulku. No, to s tím souvisí další, že musí implementovat nějaké omezení toho maximálního počtu aktivních prefixů. Nejenom to, kolik ten klient mohl mít za celou tu dobu těch prefixů, ale o těch, kolik je jich možných aktivních. Ve výchozím stavu tam padlo doporučení 8, to je to číslo, které je v tím způsobem vycucaný z prstu, ale byla nějaká shoda v rámci té DHC skupiny, aby to bylo tohleto číslo. No, že by to mělo stačit každému. Tak uvidíme, jestli taková bude skutečnost. Tak, musí aktualizovat samozřejmě lease time, co znamená, pokud se obnoví ten lease, tak by si měl taky u sebe zapsat, že došlo k tomu obnovení, aby to prefix nesmazal ze své routovací tabulky dřív. No a v případě, když ho uvolní, tak se musí smazat z té routovací tabulky. To je taky poměrně jasný. Tak, potom má nějaké požadavky na kontinuitu té služby, to znamená, měl by svým způsobem být schopný buď to si říct o to, jaký ty lízy by měl u sebe mít zaregistrovaný od serveru, anebo by aspoň měl ukládat tyhle ty lízy do nevolatelní paměti, což znamená takový, která v případě, když dojde k odpojení napájení, dojde k restartu toho releje, tak aby tam ty lízy zůstaly. No, protože v takovém případě, kdyby to neudělal, tak může hrozit to, že nebude mít kam ty pakety vracet. Klienti si pořád budou myslet, že mají přiřazený prefix, pořád ho budou používat pro odchozí spojení a budou očekávat, že jim ten paket dorazí zpátky, jako když bude na jejich adresu. Ovšem, no, pokud to není splněný, tak k čemu dojde, je, že ten relay nebude vědět, kam ten paket má poslat. No, takže to je poměrně důležitý požadavek k tomu, aby právě ten paket se měl kudy vrátit. Routy by tam měly zůstat i v případě výpadku linky. To znamená, pokud mi vypadne linka směrem do sítě, tak pořád bych si měl uchovat ty prefixy, které jsou tím klientům přiřazeny. Protože v případě, když dojde k naběhnutí linky zpátky, tak ten klient pořád může vědět, i kdyby to byla linka mezi ním a tím relayem, tak ten by pořád může vědět, jaký prefix měl přiřazený. Nemusel dojít k restartu toho klienta samotného, ale mohl dojít k restartu linky někde uprostřed mezi. Takže bez toho, aniž by se ten relay musel znova učit, ty prefixy, tak by tam v té paměti měly zůstat, dokud nedojde k jejich vypršení. No a samozřejmě by měl implementovat i aktivní dotaz na to, jaký prefixy jsou zrovna přiřazený. Pokud by to nebylo splněné, tak taky potom čekat na to, až se teda každý k tomu klientovi vyprší lease a pak se o něj znova řekne a znova si ho zanese do paměti, není úplně dobrý způsob, jak to ty věci řešit. Tak. Ještě potom máme nějaké poslední požadavky a to jsou nějaké operační požadavky pro toho operátora. Ten router by měl, ten relay by měl implementovat rozhraní pro zjištění těch aktivních prefixů. Je tam potom vyjmenovaný, jaký informace by tam minimálně měly být napsané, aby pro případ ladění nějakého bylo jasný, jestli tam ten prefix se zaregistroval, a pro koho a takovým způsobem, aby se to dalo nějakým způsobem debugovat. Taky by měl umožnit smazání přiděleného prefixu. Pokud došlo k nějaké chybě nebo potřebu vyzkoušet, jakým způsobem se to potom chová, tak abych byl schopný ten přidělený prefix z toho relie smazat. Jo, jestli je schopný se ho potom natáhnout zpátky ze serveru a podobně. No a co je taky doporučený, je synchronizovat hodiny mezi reliem a serverem. To není nezbytně nutný, protože v těch paketech jsou relativní časy, ale co potom, jak by se to chovalo, kdyby ty hodiny byly rozsynchronizované a pak došlo k synchronizaci? Jo, jak by se to chovalo v případě nevolatelní paměti, v případě, když to restartuju, najde mi zpátky a podívám se, synchronizuji s hodiny a zjistím, že to mám dávno vypršený třeba. Jo, to je jenom doporučení a není to úplně nutné.
Tak, to je potom, máte QR kód s odkazem na ten standard. Na rozdíl od státní správy dokážeme s QR kódy pracovat asi, tak je to obyčejný link, není tam žádný bordel jako v těch certifikátech. Tak, pak tady máme ještě další návrhy, které se čas od času v Sixmanu objevují. A tenhle poslední je ten Six for Share. Ve zkratce jde vlastně o to, že se snaží do bezestavujícího protokolu, jakým Router Advertisement a Router Solicitation je, tak se do toho snaží vměstnat stavovou informaci o tom, že je přiřazený nějaký prefix. Protože to, co to asi vychází hlavně potom z nějakých mobilních sítí, kde ta podpora toho DHCP prefix delegation, i když to v těch standardech jejich je, tak se nevyskytuje úplně. A tím, že prostě i jeden nejmenovaný výrobce operačního systému pro telefony to ještě neimplementoval a asi se k tomu úplně nechystá, tak se vymýšlí, jakým způsobem dostat tu informaci o prefixech i v těch sítích. To znamená, místo toho, aby se poslal v tom router advertisementu prefix /64, takže by se tam poslal větší. A samozřejmě by potom to nešlo multicastem udělat úplně, takže řešení je takové, že by se to poslal jako unicastově tomu jednomu klientovi ten jeden větší prefix. No, výhody, jaký to má, že to nemá v názvu DHCP, což znamená, bylo by to asi pro někoho lépe přijatelný. Má to v názvu Array, případně používá to tu autokonfiguraci, takže by to taky třeba mohlo být přijatelnější a hlavně nepoužívá to DUID. Takže z tohoto hlediska to jsou výhody, ale vesměs to jsou výhody pojmenování. Nevýhody je to takový rovnák na ohýbák. Prostě snažíme se vohnout nějak protokol, který je bezestavový, stavovou informací, kde budeme muset řešit úplně stejný problémy, jako řešíme u toho DHCP V6 Prefix Delegation. Jediný co, že tam teda nebudeme mít DUID, ale budeme se stejně vymyslet nějakým způsobem, jak toho klienta identifikovat, jestli to budeme dělat přes link local adresu, nevím. No a budou tam tím pádem ještě další nový problémy, který v tom DHCP Prefix Delegation nejsou. Tak, co autokonfigurace a výrobci? Už jsem říkal, že ty výrobci se nějak nevzlídli v tom DUID Link Local, i když samozřejmě by bylo porušením standardu nějakým způsobem zpracovávat to DUID a z toho něco odvozovat, tak i takovýhle věci se objevují občas. A vlastně používají to link local plus time, nebo používají to UID. A to je v případě, která, kdy mají pevně zastavěnou síťovou kartu, nemůže dojít k tomu, že by se vyměnila a ty další argumenty, které se uvádějí, proč teda to link local nepoužívat. A problém v tom, že DUID nikde není napsaný, že na rozdíl od MAC adresy, když si koupíte zařízení DUID, tam nikde neuvidíte. Občas teda někdo ho aspoň dál někdo do webového rozhraní toho routeru, občas ani to neudělá a hlavně vy ho neuvidíte, když nebudete do toho routeru třeba přihlášení, i když tom router třeba bude. No, takže z hlediska operátora to není úplně jednoduchý, abych řekl uživateli, dejte mi vaše DUID, já vám udělám statický příděl, který se vám nebude měnit. Taky ten problém o tom, že DHCP V6 Prefix Delegation se nebere jako routovací protokol, i když s tím fakticky je, teda i ve velmi omezeným míře, ale je to routovací protokol, ale všichni se tváříme, že to routovací protokol není. To znamená, výrobci těch routovacích softwarů ho ignorují, protože proč řešit autokonfigurační protokol v routovacím softwaru? To, že tam teda dávají router advertisement v rámci třeba typu Quagga, to má FRR, má to BIRD, ale nemají, ani jeden z nich nedává do toho software paku DHCP V6 Prefix Delegation Relay. I když to routovací protokol je, na rozdíl od toho router advertisementu.
Jo, DHCP software zase ignoruje to routování, protože DHCP V6 klasický, tak routování řešit nemusí. Ale prefix delegation je routovací protokol. A přesto by tím pádem by měl řešit routování. Pamatuju si experiment, který jsem dělal kdysi s ISC DHCP serverem. Zapl jsem ho včetně prefix delegation. Ovšem, všechno fungovalo v pořádku, klientský router dostal adresy, všechno se zdálo, jako, že funguje až k tomu na konfigurování těch adres. Ovšem, milý server ten prefix nezanesl do routovací tabulky. To znamená, sice všichni měli přiřazené adresy, ale nebylo, jak ty pakety s tou destination adresou vrátit tomu klientovi. Jakým stavu je to teďka, netuším, neměl jsem moc často zkoumat. Vím o serveru DHCP, jako DHCP 6, který by to, co to řešit měl. Oni tam taky měli, myslím, nějak chybu, ale už to mají snad opravený. No, co je taky hrozný problém, je asociace MAC adresy a toho DUID. Sice v DHCP máme option, myslím, 79, kde je možný tu MAC adresu uvíst, ale ne každý switch, každý L3 box to umí. Takže nějakým způsobem si spojit IPv4 adresu, která je přiřazená pomocí MAC adresy a DUID a IPv6 pomocí DUID úplně dobře nejde a podpora toho, aby co v těch pracovních skupinách zaznívá, tak používejte DUID pro IPv4, tak taky úplně jako nebývá řešením, protože taky úplně to každý nepodporuje. Nevím o tom, kdo by použil DUID pro IPv4. No, a pak tady máme drobný problém opuštěného EUI 64. A s tím, že stabilní adresa pomocí toho RFC 7217 nejde odvodit. A nejde odvodit záměrně, protože v tom je jak funkce, která není přesně určená, je v tom tajný klíč, který by neměl být odvoditelný, je tam nějaký název interfejsu, nějaký counter. A z tohle toho z pozice operátora člověk není schopný odvodit, jaká ten identifikátor té adresy bude. A tohleto tvoří jeden z hlavních problémů, vlastně proč nemůžeme ty adresy toho EUI 64 dávat do DNS, protože prostě nevíme, že ten klient bude potom v tom EUI 64 identifikátoru dostupný. Což tohle to použití DNS pro DNS vlastně nabourává a dostáváme se potom do situace, kde ty sítě, které používají pro autokonfiguraci jenom Slack, tak jejich doménový jména, jejich záznamy a na ty služby a ty servery budou pouze IPv4. Protože tuhle tu jsme schopni zajistit automaticky v rámci jakých registrací a takových věcí, které na IPv4 děláme, ale nejsme schopni tohle to udělat pro IPv6 adresy. To znamená, ty služby potom zůstávají IPv4 only. Což potom při tom nasazení a při těch dostupností na IPv6 potom samozřejmě do toho zasahuje. Měl jsem takový návrh, že bych poslal ze srandy na Sixman, že bych chtěl použít jako další optionu nebo další bit v tom nastavení, který by říkal, použijte EUI 64 pro to, aby ten host byl aspoň dosažitelný na této adrese. Aby to třeba nepoužíval pro odchozí provoz, aby to třeba nenabouralo soukromí, ale v těch sítích, kde jsou služby, tak aby ten klient použil EUI 64. Že jsem se k tomu nedostal ovšem. No a on by to stejně asi neprošlo. Autokonfigurace z hlediska operátora pro to DHCP V6 Prefix Delegation pro pevné připojení, to je použitelný, tam to funguje. Pro mobily ovšem to nefunguje vůbec, protože prostě jak mobily, tak ta samotná síť prostě v DHCP V6 Prefix Delegation nepoužívá. I když to v těch standardech je a ty firmy to můžou implementovat, tak to všem nedělají.
v rámci autokonfigurace pomocí Slacku a dalších věcí, tak to i na mobile funguje, ale ten z té delegace prefixů ne. Pak je tady další problém, soukromí versus pevné adresy. Protože stejně tak jako EU64 byl hrozný problém pro to, že zůstává ten suffix stejný, tak i pokud zůstává ten prefix stejný, tak postupem času si může kdokoliv jako na jeho službu uživatel přistupuje, tak si může dělat profilování. Takže pro spoustu uživatelů, kteří nepotřebují mít tu dostupnost a tu stabilní adresu, tak ty operátoři dělají to, že to rotují, ty prefixy. No, ovšem, samozřejmě se někdo ty pevné adresy třeba může potřebovat. Ovšem, tak to je zase možnost takým způsobem si přivydělat na tom uživateli, když chce pevné adresy, tak se mu to může naúčtovat. Tak, to DHCP V6, pokud tam relay vložený, tak většinou funguje. To, co jsem zjistil, je, že když je tam samotný server, tak vůbec server, aby řešil routování, tak to příliš neřeší, takže tam je ta funkčnost může být omezená. No, může se stát prostě, že bude člověk vymýšlet nějaký hooky do DHCP tak, aby pomocí třeba výpočtu extrahování z toho DUID získal nějak MAC adresu, nebo to bude brát z Neighbor Discovery cache nebo z něčeho, ale je to prostě už něco, co by ten server měl mít v sobě. A nemývá, no, bohužel. No a bez toho DHCP V6, pokud budu mít jenom k dispozici tu autokonfiguraci s pomocí Slacku, tak bohužel nemůžu vytvářet jiný čtyřáčkový záznamy než dynamický. Bohužel tím, že se odstranil EU64 jako jednoznačný identifikátor, tak jsme získali soukromí, ale přišli jsme o tu možnost. Takže čas už skoro doběhl, takže já poděkuji za pozornost. Ve slidech potom mám ještě nějaký návod, jak přesvědčit šéfa o tom, že IPv6 je potřeba, ale tak to bude ještě tak potom ve slidech. Dobře, děkuji moc. Já bych tady teda ještě zkusil se zeptat na... Zatleskáme, tak. Já jsem zkusím tady zeptat, máme tady jednu otázku, než teda začneme, nebo než si rozmyslíte nějaké otázky, tak tady máme anketku na slajdu, která je, jakou metodu autokonfigurace používáte ve své síti, ne v vaší síti, ale ve své síti, to musím opravit, to jsou zase takové ty češtináckářské problémy, tak. Ve své síti, tak zkuste zahlasovat a podíváme se, když tak, Martin, jestli můžeš přepnout na tu plochu, jestli tě povede. Nebo já to můžu. Na co? To slajdo. Jasně, tak to budeš muset si ty. Jo, dobře, tak já si to převezmu. Jen co to taky najdu teď já. Tak, už jsem to našel. Tak, takže takhle vypadají výsledky. Zdá se, že teda majorita z těch 17 lidí, co zatím hlasovali, tak je kombinace té bezestavové autokonfigurace i DHCP V6, to znamená v podstatě ano, používat všechno, co jde, což je, mohle to taky vlastně výchozí nastavení třeba OpenVRT. OpenVRT, přesně tak, no. Dobře, já ještě tady nechám chvíli čas na to nechám chvíli čas na další příspěvky do té ankety a já se mezi tím zeptám, nebo vlastně nezeptám, já mám tady takovou poznámku, ty jsi říkal, že vlastně to Do It LL skoro nikdo nepoužívá, ale já vím o jedné platformě, která to používá a není to úplně dobrý nápad podle mě, používá to OpenVRT a bohužel to používá OpenVRT tím úplně nejblbějším způsobem, že se to Do It LL odvodí od MAC adresy aktuálního rozhraní WAN. A třeba takový turist má tři různé MAC adresy a vy si můžete nakonfigurovat, který z těch portů bude WAN a podle toho, který nakonfigurujete, tak se vám změní po každé DUIT. Takže to není úplně podle mě šťastné. Ono asi záleží, no, jakým způsobem to mají zrovna implementovaný, ale já zase jako neberu to jako úplně blbě, protože aspoň tam, když to udělají teda tak, že vědějí, který to rozhraní je to hlavní, anebo mají někde svoji jednu MAC adresu, tak je to stabilní a je to, nemění se to tím restartem. Což je věc, kterou když
vlastně to zařízení butuje, tak on si natáhne nějaký svůj firmware a během toho už může začít čelat na DHCP a než si odevře tu konfiguraci, tak se může ohlásit jiným DUID. Takže ona otázka, co z toho je lepší. Jinak teda koukám, že máme docela i velký, to jsem ani nečekal, že docela velký procento lidí se hlásí k tomu, že používá pouze DHCP, že má teda vypnutou autokonfiguraci adres a používá jen ty DHCP adresy. Vzhledem tomu, že třeba nefunguje s Androidem, tak je docela zvlášť. No, taková otázka potom, v jaký síti. Pokud tam jsou třeba služby a potřebuju mít záznamy 4Ačkový, tak potřebuju, aby na to DHCP V6 adrese byl dostupný. Je to asi nejjednodušší. Tak já to zastavím a nechám tady prostor, abyste případně napsal nějaké dotazy, jestli máte ještě k té přednášce. Máme ještě 5 minut, tak můžeš když tak se pustit do toho přesvědčování šéfa, jestli chceš, kolik toho má. No, tak můžu udělat takovou malou reklamní vsuvku. Já se jenom pokusím to teda nějakým způsobem odzdílet, tak máš možnost. Ještě mezi tím, než to uděláš, tak je tady první otázka. Pankáč se ptá, nezapomíná se na statickou ruční konfiguraci, třeba Android vůbec neumí? No, já jsem měl mít na autokonfiguraci, tak jsem tam tu statiku nedával, ale samozřejmě je to možnost, která se prostě používá, no. Já si teda upřímně řečeno nedokážu představit, jak by u Androidu ta statická konfigurace jako byla praktická, jo? Že by člověk si někam přišel, nastavil se tam. Na druhou stranu IPv4 adresa tam nastavit jde, tak proč by neměla jít čestková? Tak nevím, teďka se mi přepínají slajdy nebo ne? Jo, vidíme reklamní vsuvku. Jo, takže dám taková reklamní vsuvka. Pokud řešíte v síti dostatek adres a používáte privátní rozsahy a slučujete více sítí, potom s kolizními rozsahy, protože nějakou firmu koupíte, nebo se slučují lidové, což je taková módní záležitost. A nechcete to přečíslovávat, nechcete natovat ručně a nechcete nějakým způsobem se to ručně starat, nechcete mít víc DNS view, tak existuje na to řešení. A pokud budu mít takhle dvě rozdělené sítě a budu mít počítač, který se chce připojit, tak nějak do obou sítí. Jakým způsobem to na IPv4 jsem schopný vyřešit? No tak můžu tam vložit NAT, můžu přenatovat tu adresu nebo jí můžu přečíslovat celou síť. Pokud je to zařízení 10, není to problém. Pokud je 1000, tak to problém je. No, tak můžu si ručně přeřadit, kterou IP adresu z jedné sítě přemapu do jiného rozsahu. No ovšem, jakým způsobem se to bude chovat, když tam budu mít DNS a budu tam mít nějaký další počítače, který se spolu chtějí bavit. No, moc to fungovat asi nebude. A samozřejmě můžu to vyřešit tak, že to budu natovat ještě jednou. Že tu druhou síť zase nanatuju do té předchozí. No, když to tímhle způsobem udělám, tak tam musím řešit dva naty ručně a musím tam řešit zvlášť view pro jednu a pro druhou síť, ale jak to fungovat bude. Není ovšem nějaké lepší řešení? Je. A jmenuje se IPv6 a na 64 s vlastním prefixem. Do IPv6 se vyjde celá IPv4 několikrát a protokoly mezi sebou lze překládat. Adresa IPv4 lze napsat přímo do IPv6 adresy, takže to ani nezmate lidi, kteří s IP adresami příliš nekamarádi. Vaším vlastním prefixem žádná kolize nenastane a to nikdy. Čím více budete nasazovat IPv6, tím méně překladů bude, čím lépe budete používat DNS a budete tu síť vlastně dokumentovat, tím méně budete muset psát ty otravné adresy. Stačí vám jen jedno DNS view a to globální, takže je úplně jedno, jaké DNS použijete. A hlavně překlad funguje úplně sám. Takhle způsobem to může fungovat, můžete mapovat obě dvě sítě se stejnými rozsahy do IPv6. No a když budete do toho vložíte DNS a ty počítače, které spolu chtějí komunikovat, tak pokud tam IPv6 zapnete, tak nemusíte vůbec nic řešit, takže se vůbec nic nezmění. Tak tohle to je reklamní vsuvka, tímhle způsobem to řešíme teďka, když jsme dělali akvizice a koupili jsme nějaký jiný operátora. Super, díky moc, to bylo moc pěkné. Tak ještě se podívám, jestli tady náhodou nepřibyl někde nějaký dotaz. Zdá se, že ne. Tak já teda ještě jednou děkuju, Martine, to byl Martin Huněk a budeme pokračovat dál v programu.